A jsme zpět ve vysílání. Ještě jednou vám přeji dobrý večer, tedy především divákům stanice Sport 5, protože tady v hale vše pokračuje, tady to žije, je tady skvělá atmosféra. Už jsme na hlavní kartě, sledujeme profesionální zápasy, jak podle pravidel K1. Teď zrovna skončil špičkový zápas mezinárodní mezi českým a ukrajinským borcem. A také podle pravidel MMA a takový zápas nás čeká právě teď. Pojďme na to. V modrém rohu se nám představí slovenský borec z Wolf Pride Gym Žilina, Marek Karas! Slovenský bojovník Marek Karas, reprezentující Wolf Pride Gym Žilina a KO Gym Dubnica Modrý roh. Jeho soupeřem bude borec, kterého dobře znáte, pokud chodíte na gala večery OFC, protože na tom posledním předvedl fantastický zápas, který sice prohrál, ale byl to opravdu skvělý boj. A já věřím, že stejně skvělý boj předvede dnes. Bojovník Gracie Barra Draculino Friedek Místek, Lukáš Závičák!
Lukáš Závičák, Gracie Vara Drakulino, Frýdek Místek, Červený roh. Máme tady tedy oba borce, pojďme si je představit podrobněji v modrém rohu. Za Wolf Pride Jim Žilina a KO Jim Dubnica. 24-letý bojovník, 177 cm vysoký, 68 kg vážící. Jeho bilance, jedno vítězství, dvě porážky. Slovenský bojovník Marek Karas. Jeho soupeřem v červeném rohu za Gracie Vara Drakulino Frýdek Místek. Věk 23 let, váha 68 kg, jeho profesionální bilance zatím 0-2, ale amatérská bilance 8-4, 40 zápasů v grapplingu a bronzová medaile z mistrovství Evropy v BJJ bez kimona, tedy ta disciplína nogi. To je bojovník Gracie Vara Drakulino Frýdek Místek v červeném rohu Lukáš Závičák! Čeká nás zápas podle pravidel MMA 3x5 minut ve váze do 68 kg. Rozhodčím Vašek Přibyl. Tak na tento zápas jsem velmi zvědav, protože Lukáš Závičák, to je tvrdý borec, v posledním zápase na gala večeru OFC ve Frýdku Místku sice prohrál, ale byl to velmi kvalitní zápas, bylo tam strašně moc krve, pak jsme museli asi 5 minut uklízet ring. Prostě Lukáš je zarputilý, nevzdal to, předvedl krásný výkon a uvidíme, co předvede dnes, protože jeho soupeř slovenský také má určitě své kvality. Profi bilance je o jeden zápas početnější. Především tam má to jedno vítězství. Ty lopty za spolu jsou nepříjemný, když se to jakoby nezdá, ale... Dá práce na zemi. Lukáš se to snaží kontrolovat, ale slovenský borec se snaží mostovat, co to jde. To chtěl přejít už 6-9, Valsauču. Je tam nepolil ten slovenský borec. Má to hluboko. A snaží se dostat na záda soupeře, ale už jsme v postoji. Teď už si to Marek Karas asi pohlídá. Je tam ten háček, je to v pořádku. Ty jsou v rohu, takže tam to už jakoby trošku připomíná tu klec, tam se jde o co opřít. To se z toho hůř vylejzá. Hezký krátký loket. No, je pravda, že ta specifika boje v oktagonu a boje v ringu jsou trošku jiná. A tady vidíme chycenou gilotinu. Tady to tam koleno ještě, než to by to urval. Tohle se to těžko utahuje, ale pokud si ho opřet, tam výborně, to už dostal dolů. No, tak tohle vypadá nadějně pro Lukáše. Je z toho venku, jestli. Je z toho venku. Mhm. Se nám tam trošku, ten se předl, rozličí nám tam trošku překáží. A je tam chycené škrcení. Vypadá to dobře chycené. Ale jenom na jednu ruku zatím, uvidíme, jestli se mu to podaří. Asi ne. To otočení tam bylo špatný manévr. Zase tam máme škrcení a v tu chvíli je už je dobře chycené.
a Marek. Marek Hadas klepe, je tady konec zápasu. Tam byl problém hned ze začátku té obrany. Tak máme tady konec duelu. Marek otáčel v prvním kole na 4. Protože Lukáš Zavičák. A vidíme obrovskou radost Lukáše Zavičáka, protože to vítězství bylo už několikrát blízko. Dnes se tedy konečně dočkal, ale pojďme to vyhlásit oficiálně. Poprosím oba borce na střed. A v tomto zápase vítězí v prvním kole na škrcení Lukáš Zavičák, Gracie Barra, Drakulino, Friedrich Niestek. Pro Lukáše je to první vítězství v té profesionální kariéře a já myslím, že je velmi dobrý start k tomu, aby udržel nějakou tu pozitivní šňůru. Teď mu určitě sebevědomí chybět nebude a já věřím, že naváže v dalších zápasech na toto krásné vítězství. Tak pojďme, uděláme foto na památku s našimi krásnými Ring Girls. Takže ještě jednou díky, já se Lukáše zeptám, Lukáš rád povídá, takže Lukáš, je to tvé první vítězství v profesionální kariéře, jak moc to dnes bylo těžké? Těžké ani ne, ale ta nervozita, spousta kamarádů přišlo, moje teta poprvé přišla, bez které bych tu nebyl a děkuju firmě Hrtus Group, teda Hrtus za partner, nevím jak to přesně, pomáhali mi v přípravě, bylo to vážně. Těžká příprava, dal jsem do toho všechno. Takže děkuju, že jste přišli a doufám, že se uvidíme znova. Já taky doufám. Díky, Lukáš Zavičák. No a pojďme k dalšímu zápasu. I tento zápas bude podle pravidel MMA na 3x5 minut, ale ve váze do 61 kg. V modrém rohu se nám představí za OKTAGON tým Češin český borec Martin Jaroš.
Český borec nastupující za polský klub Octagon Team Češin, Martin Jaroš, Modrý roh. Jeho soupeřem v rohu červeném bude bojovník CSC Karviná, David Olšák. David Olšák, CSC Karviná, Červený roh. My se ale pojďme podívat nejprve do toho rohu modrého. Tam stojí reprezentant polského Octagon týmu Češin. Je mu 24 let, je vysoký 171 cm, váží 61 kg. Jeho profesionální bilance 3 vítězství, 4 porážky. Ovšem v amatérech to má výrazně pozitivnější 17-8. A je to bronzový medailista z mistrovství Polska v MMA. Martin Jaroš! Jeho soupeřem v červeném rohu za CSC Karviná. 20 let, výška 174 cm, váha 61 kg. Mám tady pouze profesionální bilanci a ta je zatím 100%. 2 vítězství bez porážky. David Olšák! Čeká nás zápas podle pravidel MMA 3x5 minut ve váze do 61 kg. Duelu jednoznačně zkušenějším Martin Jaroš. Ale uvidíme, David Olšák zatím bez porážky v té profesionální kariéře. Je to v podstatě takové regionální derby, protože Martin Jaroš sice zastupuje polský gym Octagon Team Češin, nicméně začínal tady na Moravě, respektive Slezsku. A Martin si věří. Martin chce prodat ty svoje zkušenosti. Já myslím, že už když je někdo bronzový na mistrovství Polska v MMA, tak tam ta kvalita musí být. Určitě protože to má svoji váhu. Třetí místo v Polsku se počítá. Tak,
Pro Martina je to trochu složitější, protože dostává pokyny v polštině. Ale já myslím, že už si zvykl. Tady byl dobře trefený low kick, ale Martin ukázal hned, že mu to nic nedělá. Jen houšť. Martin mi přijde jako i bulldog. Je. Ze zření mi připomíná Míru Brože. To máš pravdu, ano. Takový menší podsadíty. Kolítá to tam jak po Silvestru. No, je třeba mít na paměti, že je to zápas na 3x5 minut, takže tady opravdu je třeba i ty síly dobře rozvrhnout. Se nenechat okopávat, protože to může mít fatální následky v tom třetím kole, ale zatím dostal 3 low kicky. Taktika na tom postavená není, takže tak. To vypadá. Já myslím, že Martin nepočítá s tím, že se půjde do třetího kola. V podstatě to i řekl, když jsme měli vážení a veřejný trénink, tak on si věří. Martin si se trefil první, ale na zem šel on. Machá ten ambar. Martin se dobře točí. Navíc si to hezky pohlídal těma bokama. Nezůstal na místě a následoval ho. Teď musí Martin něco vymyslet, protože... Nepříjemný ty lokty, nepříjemný, ostrý. David by to měl bránit nějakým způsobem, nenechat se jen tak beztrestně mlátit do hlavy. Snaží se postavit, aby získal aspoň výhodnější pozici pro údery. Ale Martin ho má dobře svázaného, drží si ho u těla. A zase tam jde pro ten ambar. A víte, sice nahoře, ale žádná aktivita tam není. Tak, možná pro ně bude lepší být nahoře, ano. Ale teď by měl Martin něco předvést, aby získal body na svou stranu. Ten bodylock je tam dobře chycený. Pěkný takdown, je to tak. Já myslím, že tímto Martin srovnával minimálně. Máme 10 sekund do konce, uvidíme, jestli se ještě něco stane. Když si to Martin pohlídá dole a něco přidá na cestu. Tak, skončilo na první kolo. Nebyl to opatrný úvod zápasu, ale žádnou zbysilou přestřelku jsme neviděli. Ten knockdown tam byl spíš taková náhoda. Náhodná ruka, ale to se prostě v MMAčku stává, že z ničeho nic. Ten první, no, ale následně ten takedown od Martina, ten už byl, myslím si, že chtěný a velmi dobře provedený. Jo, myslím, ta rána rozumím. A tam bylo vidět, a možná to teď režie ukáže. Martin v tom zasáhl vlastně první a následně dostal kontru a skončil na zemi. Ve druhém kole.
A Martin Jaroš se snaží o takedown, má tam chycenou jednu nohu a je to úspěšné. Kluci změnili taktiku. Výborně. Martin se dostává. Já by to mohl uškrtit z týtečko, ale místo toho tu gilotinu otevřel. Tak teď jsme v opačné pozici než v tom prvním kole. Jsem tady bude Martin aktivnější než David předtím. Ale ta Davidova obrana vůbec není špatná. Ne. Velmi dobře pracuje, odstrkuje od sebe soupeře, snaží se mu tam vložit to koleno, což se mu daří. Čekal jsem trošku větší damage od Martina. Jsi trošku unavený. Nevím, jestli je v tom unava, ale ta obrana opravdu není špatná. Není, není. Samozřejmě podle těch profesionálních pravidel tam je výhoda, že můžeš používat i ty lokty na tu krátkou vzdálenost. Je to obrovská zbraň. Jak zhora, tak ze spodu. Je tam upletený ambar? A pozor, pozor. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ale David takový tu práci má v té obraně fakt dobrou. Máme za sebou půlku kola. Třeboval by vytáhnout tu nohu. Ale David mluví. A už jenku. Aj. Ale Davidovi se to podařilo přetočit. Chyba. Tam je nevýhoda toho pletiva, jakoby. Oproti tomu, oproti té kleci, tomu se fakt nedá pracovat ten tlak do té hlavy. A toho soupeře není takovej. Ty kleci se tam dají vymýšlet prasečinky. Ale oba bojovníci mají stejné podmínky, takže... Jo, je to jasný. Jo. No ale jak byl v úvodu Martin aktivnější, tak teď ta aktivita je spíše na straně Davida. Koleno hezky. Jsme zpátky v postoji. Vidíme, jak se kluci z toho zavaření na zemi dostanou. Martin se snaží zase to stáhnout na zem. Pořád ještě, no, já bych řekl přes minutu, slyšeli jsme z rohu minuta, ale kdo ví více. Teď by tam měla být minuta. Tak, Martinovi se podařilo opět přenést ten zápas na zem. Pchá to jenom rukou, chtělo by to trošku víc. Tak přesně to tělo do toho nadspat. Tak možná 20 vteřin do konce. Dobrá rada kouče. Trenéra, no opět. No, já myslím, že tady už to Davidu brání. Ještě jeden loket tam do zakopání byl.
No, ale teď si myslím, že se oba borci docela vyšťavili, takže uvidíme, kolik komu zbylo sil do toho posledního kola. Nevím, jestli Martinovo přání, aby to nebylo na body. Jestli to bude vyslyšeno. Ty první dvě kola vidíš zatím jak? Je to tak nandej vindej, dalo by se říct. No, v každém kole měl každý navrch chvilku. Myslím si, že na ty takedowny je Martin úspěšnější, ale Davidovi se to podaří vždycky nějak ubránit nebo dokonce otočit. Ale možná lehce ten Martin má návrh. Ale je na něm únava. Já myslím, že on se tak tváří normálně. Jo, takhle. Tak, sportovní gesto na úvod třetího kola. A Martin se opět snaží hned stáhnout boj na zem. No máš pravdu v tom, že ta obrana proti takedownu na těch provazech není nic moc. Taky se teď Martinovi daří dotáhnout ten takedown na zem. Říká se, že to pletivo by mělo být tím přítelem a tady ty provazy moc kamarádický nejsou. Záda. Tam by rád pobíhal, ale má tam to pletivo. To pletivo, tam není kudy, no. Než by to oběhnul celý. Ale pro Martina je důležité, že ten zápas teď kontroluje. A krásný loket. Poslouchá trenéra. Šikovnej klub. Respektive Martin se dostal na stranu. Jako Martin dekonce vypadá líp než v tom druhém kole. O, respektive David vypadá hůř. Už ta obrana není taková. Tak možná právě to jsou ty zkušenosti, že nepošetřil tolik sil, kolik by potřeboval do toho závěrečného kola. Kuší tam Kimuru, ale... Ty lokty tam taky dělají. Jistou paseku. Ještě 2,5 minuty do konce zhruba. Ano, hezký lokty, hezký lokty. Zatím toto kolo čistě v režii Martina Jaroše. Ale pozor. Pachle triangle, ne. Dobře, Martin si přešel. To je vždycky problém, když jste prostě v té nahoře, mlátíte a najednou vás upáčí ten zespoda, který je celou dobu terorizovaný. Ale tak to je krása MMA. Přesně. Taska, na který straně jste, jestli to se vám líbilo nebo ne. Když pomineme, samozřejmě, když vezmeme rozdíl mezi MMA a brazilským jiu-jitsu, já myslím, že když ubereme ty údery a lokty, tak si myslím, že třeba v jiu-jitsu je ta spodní pozice možná výhodnější. Podle to, jakoby v gardu určitě. V gardu, no. Gardu určitě. A krásná na tom je, že z té spodní pozice prostě z každé pozice vlastně se dá vykouzlit něco za toho soupeře, který už si říká, že už to má, překvapí. Tak, tady jsme viděli takové trošku nešťastné koleno na hlavu. Nikdo si to nevšiml. Jasně.
Rostuče! Rostuče, cały! Rostuče! A poszedł co do końca. Trzymaj się tam na dole. 50 sekund, dočongaj się do niego i pił. A už nám běží poslední minuta a Martin stále zápas kontroluje. Teď už by to musel opravdu David ukončit před limitem nějakou technikou. Tak se na to má síly. Celá rozumím Polákovi. A rychlo kouř z polštiny. My tady na Moravě s tím problém nemáme. Tak, je tady závěr. Rozhodovat budou rozhodčí. Já bych za mě bych to dal tomu Martinovi. Uvidíme, jak rozhodnou rozhodčí. Ale... Máme tady tedy opět zápas, který skončí na body. To souboj dvou českých borců, i když ten jeden startuje za polskou stáj, za polský klub Octagon Team Češin. Poprosím oba borce na střed. Jdeme na vyhlášení výsledků. Tento zápas nakonec podle rozhodčích končí jednoznačně, tedy 3-0 na body a vítězem je Martin Jaroš, Modrý roh. Martin Jaroš za Octagon Team Češin. Už jsem říkal, že je to bronzový medailista z mistrovství Polska v MMA. To se samozřejmě počítá, protože polské MMA je na velmi dobré úrovni. Martin tím vyrovnává svou profesionální bilanci. Martine, gratuluju. Jak se cítíš? Hrozně. Bylo to vyčerpávající, byl to vyrovnaný souboj až do poslední vteřiny. Byl tam nějaký špatný moment pro tebe, nějaký kritický? Na začátku, jak jsem koupil bradu, to byl kritický moment pro mě. Ale zvládl si to, takže my se budeme těšit na tvé další zápasy. Díky a gratuluji. Chtěl bych poděkovat. Ještě poděkování. Chtěl bych poděkovat svému týmu, svému trenérovi, všemu sparým partnerům, kteří mi pomáhali v přípravě, svému tačkovi, svojí mámce, přátelům, všem, kteří mě tady přišli podpořit. Já si všechno ještě jak zabánit. Martin Jaroš. Samozřejmě potlesk zaslouží oba borci. Vidíte velmi sportovní gesto. Oběti na závěr. V zápase se nic nedarují, ale na konci odcházejí jako přátelé. David Olšák, Martin Jaroš. Ještě jednou potlesk, prosím. A nás čeká další zápas podle pravidel MMA a teď to bude souboj velkých chlapů. Přijdeme do váhové kategorie do 95 kg. Pojďme si představit oba bojovníky. V modrém rohu nastoupí za legendární slovenský klub OFA Bratislava Simon Michálek!
летний дождик за мной. Мы живем на отцовской земле. Руки сварога, славные дети, и летит он на крылатом коне. Русколетие тысячелетия, и летит он на крылатом коне. Русколетие тысячелетия. Это поле пахали, сеяли на сыны, землю потом мешали, от войны до войны. Воин было немало, выхватало сынам, землю крою мешали, чтобы вольна жизнь нам. Мы живем на отцовской земле, Simon Michálek, Ofa Bratislava, Modrý roh. Jeho soupeřem v rohu červeném bude bojovník CSC Karvina. Lukáš Brábor, Bráborec! Lukáš Brábor, Bráborec, CSC Karviná. Míří do červeného rohu. My ale nejprve zamíříme do rohu modrého a v něm stojí slovenský bojovník, reprezentant OFA Bratislava. Je mu 21 let, měří 175 cm, váží 95 kg. Jeho profesionální bilance je 3 vítězství, 5 porážek. Je to dvojnásobný mistr Slovenska v MMA, dvojnásobný mistr Slovenska v grapplingu. A už jen to, že je to reprezentant OFA Bratislava, má svou váhu, protože pokud to nevíte, tak v tomto klubu trénuje spousta legend. Mimo jiné třeba reprezentant Slovenska v zápase století a ty lavek, ale máme tady samozřejmě další. Já nebudu jmenovat všechny, protože je jich tam opravdu hodně. Takže toto je bojovník v modrém rohu. Simon Michálek!
Jeho soupeřem v červeném rohu za CSC Karviná, 23 let, 193 cm, 95 kg, profesionální bilance, zatím jedno vítězství a bez porážky, bojovník CSC Karviná, Lukáš Brábor Bráborec! Zápas na 3x5 minut ve váze do 95 kg. Sledujeme zápas ve váze do 95 kg, tedy zápas pořádných chlapů. A je to souboj česko-slovenský. Tu českou stranu reprezentuje Lukáš Bráborec za CSC Karviná. No a jeho slovenským soupeřem je bojovník z legendární OFI Bratislava. Já myslím, že to samo hovoří za sebe. Určitě. To jsou velmi kvalitní bojovníci, má možnost především sparovat s těmi špičkovými slovenskými fightery. Tady ale velký rozdíl v té vejškovej. Uvidíme, jak si to Michálek poradí. Oba dva borce známe i z gala večerů OFC, už startovali i když proti jiným soupeřům. Ta výšková převaha Lukáše je výrazná. Krásný. Zadní capák. Ale Simon je zvyklý jakoby s takhle velkýma chlapama zápasit. Myslím, že zápasil s Viktorem Pavličkem, který je taky kus chlapa. Je, že si dokáže pěkně povolit. Na druhou stranu možná škoda, že zápasí v takhle těžký váze. Tak rozhodně vzhledem k jeho výšce to není úplně jeho ideální váhovka, ale tak proč ne, no, tak možná se v ní cítí dobře, nechce se mu shazovat. To byl asi ten největší důvod. Já umím přicházet přes ruce, zkrátit vzdálenost. Tady si myslím, že ten takedown půjde, přesně tak. Lukáš asi nebude na zemi nejlepší. Myslím, že tam bude mít Simon. Tam by měl mít převahu, ano. Zatím to Simon dobře kontroluje. To je přesně, o čem jsme mluvili, ten Simon tam, krásný to loket. Velmi tvrdý loket, velmi tvrdý a teď má 3-4. Lukáš bude mít velký problém. Jestli potom to není otřesený. Má to, chtěl by to stáhnout dolů. Tok, ale pása. Hrozně nám to ukončil. Zůstaň tady, ohlasím po konci reklamu. Tak máme tady konec v prvním kole, to byly velmi tvrdé lokty, ono to možná v té hale nebylo tak vidět, my jsme to viděli zblízka na monitoru a to byly opravdu hrozné petelice. To je ta Amerikána, nepříjemná plácání. Ale ty lokty tam byly opravdu brutální. Tady vidíme hezké sportovní gesto Simona Michálka.
ale bohužel tady kromě toho, že tady máme dost krve, tak máme zraněnou ruku. Takže tady to ošetření chvíli potrvá. Tak bohužel i toto k MMA patří. Z toho důvodu tady máme tým cutmenů a také tým lékařů, kteří se starají o bojovníky, pokud utrpí nějaké zranění. Pevně doufám, že to nebude nic vážného, že Lukáš se z toho zotaví velmi brzy a že bude moci pokračovat ve své kariéře. V každém případě Lukáš je při vědomí, je v pořádku, tam je větší problém, bude spíše v té ruce, kterou mu zdravotníci fixují. Tak Lukáš se alespoň posadil. Já ještě využiju možná té chvilky, kterou tady máme, a vyspovídám Simona Michálka. Gratulace k vítězství. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem všetkým divákom, ktorí prišli. Ďakujem superovi, že zobral tento zápas. Chcel by som iba povedať tak pár slov k tomu, jak všetci dneska hejtujú a všetci sú odborníci na MMA. Každý jeden z tých ľudí, ktorí sú odborníci počítačovi na MMA, nech nikdy v živote sa nevysmievajú niekomu, kto prehrá alebo vyhrá, pretože každý z tých zápasníkov jedno, či má skore 300-0 alebo 0-300, tak do toho necháva život, takisto ako to nechával on a bojoval a postavil sa súperovi v jednej kletke, kde nikto nemôže utiesť, nikto nemôže vyťahnuť nožik. Krásná slova, víteze. Přesně o tomto jsou bojové sporty, přesně o tomto je i MMA. Samozřejmě v kleci nebo v ringu je to tvrdý souboj, ale ten vzájemný respekt, ten tam musí být. Ještě se zeptám na to, jak ten zápas z tvého pohledu probíhal, tedy až do toho konce, který nedopadl úplně tak, jak bychom si představovali, ale samozřejmě pro tebe cené vítězství. No pro mě byl ten zápas taky, že najprv jsem trošku asi zaspal. Chcel jsem viacej boxovat, aj keď byl teda super vyšší a bylo to pro mě určitě ťažšie jako pro něho. Ale ukázal som to, čo sa učím u nás doma v gyme, čo ma naučili. A takisto už ten zápas minulý som mal chytenú tú kimuru veľmi dobre. Teraz som ho mal chytenú takisto. A už som mu proste nepustil, lebo som vedel, že keď to proste nedám do úplného finále, tak to ten super nepustí a budeme sa tu byť, dokedy mu to nechytím znova. Tam byly velmi tvrdé dva, možná tři lokty před tou kimurou. Bylo to tak, že byl soupeř obtřesený, cítil si to? No, cítil som to, bol to veľmi, veľmi vydaraný lakeť, určite tvrdý a bude ho cítiť ešte určite chvíľu, ale o tomto je tento šport, takisto po tom zápase je každý otrasený, lebo každý ten úder, aj keď to vyzerá, že je to nejaký ľahký úder, treba si uvedomiť to, v akých rukaviciach to robíme a že vždy sme všetci pripravení na to dať ten úder najsilnejší, aký vieme, takže ho tam určite dáme silný. Tak Lukáš už je na nohou. Vzájemný respekt, gratulace oběma borcům a pojďme vyhlásit výsledek. Tak Lukáš bohužel musí opustit ring předčasně za doprovodu zdravotníků, takže pojďme na to. V tomto duelu vítězí v prvním kole Simon Michálek! Po vydařené kimuře vítězí tedy tento bojovník OFA Bratislava. Ale oba borci předvedli krásný zápas a já myslím, že se budeme těšit. Můžeme se těšit a budeme se těšit na další souboje.